Tatami číslo 4, modré pásky od 70 kg, perouka Pek. Tatami číslo 2 se připraví bílé pásky do 77 kg, Václav Polina, Jan Trula. Thank you.
Paštět číslo 1, master z Bílomové na 80 kg, Struška Lepář, tatami 1, Struška Lepář, zápasu třetí místo. Na tatami číslo 2, Bojda Trula. Pěkně, pojď! Struška Lepář, tatami 1. Tatami číslo 4, připraví se Kubín Vlastník.